čau, lidi, tady je Alikesví a dneska tady máme hru Takže čau, lidi, tady je Alikesví a dneska tady máme hru Five Nights at Freddy's Enter the Pit Part 6. Jelikož se mi něco podělalo v editech, nevím, prostě přišel jsem po týdnu a můj edit jakoby prostě zmizel. Takže se za to velice omlouvám. Jenom jsem řekl pár věcí, dostal jsem se do pizzerky a tam to vlastně všechno začalo. Takže se omlouvám, pokud tam Takže se omlouvám, já jsem debil. Takže se omlouvám, že tam nebude celý začátek, ale jenom jsem se dostal do pizzerky. Já to nedávám. Takže se omlouvám, že tam není celý začátek. Jsme už rovnou od pizzerie. Tak, konečně. Jsem to řekl asi na 50krát. Jak to bylo? Jo, jeden ending uděláme tak, že si zapnu anglickou klávesnici. Tak, to je lepší. A druhý a první ending teda, nebo druhý, nebo prostě první. No tak. Co jsem tady měl použít? Jo, keycard. A? A nebo to můžu udělat znova, protože jsem to bugnul. Jsme zpátky. S tím, že teďka už se to nebuglo. Je, tohle můžu taky skipnout. Dobrý, ventilace. Tak. O čem to spočívá? Spočívá to v tom, že když my jako, ono teďka našeho otce vezme do jako do té místnosti s těma míčkama a tam, kde jsme měli zmáčknout to F, jakoby tam, kde jsme měli zmáčknout prostě ten F-time, tak já nevím proč, ale mně připadá ten sound efekt strašně dobrý. Já nevím, já to miluju. Takže, teďka tam půjdeme, ale my nebudeme mačkat nic. S tím bychom měli dostat nějaký ending. Hele. A teď on po nás vlastně vyletí a my nebudeme dělat vůbec nic. Jo, mělo to jiný jumpscare. Co? Kde jsem... necítím můj hlas. Jsem špatně s mým hlasem. Nemůžu nic dělat. Animator. Proč jsou... Já si nemyslím, že tohle je... že mají být kamarádský. To si myslí, že jsem... No asi jo? Teďka vyleze Foxy. Ne. Kdo? Kdo jsem? No? Tak to byl další ending. Tak se nám stalo to, co tátovi, a ještě nám vzal tátu. Prostě jsme ho nechali na pokoji, ať nám vezme tělo. OK, zajímavý. Každopádně, my teďka odstartujeme úplně novou hru. Úplně novou hru. To spočívá v tom, že já si nechám tuto, protože stejně potom budu chtít ještě dohrát tu těžší verzi. Nevím úplně, jestli chce ten Nightmare, ale jo, prostě to zkusím. Tak, jsme teda ve hře a co teďka máme udělat? My máme v každém dnu
Já to tu mám před sebou. Máme v každém dnu sebrat nějakou tátu věc. Ať už je to fotka, či nějaký předmět. Takže, tohleto celý můžu prospeedrunovat, protože my jako první máme najít tátovu peněženku, která se nachází v první noci. To asi už víme, ne? Tu peněženku jsme sebrali. Proč vždycky, když to hraju sám, tak dostanu jako 10, tak najednou nedostanu ani 100. Co to je? No tak, to mi nemůžete udělat. Aspoň jednu. To není možný. Ne, tady byl jeden achievement, že nemám flipnout celou dobu v Switch. To chtěl udělat. Samozřejmě ho nejdu osvobodit. A teď. Tady to prý taky je nějaký něco, co musíme udělat potom, ale to skvěle zkusím. Prý, že se to musí Sugar Rush Candy. Prý, že se to musí prostě 80x 5x stisknout. OK. Tak to prý nevadilo. Se teďka koukali, jestli to fakt tak je. Že to musí být na nějakou dobu. Je to někdo jumpscare, ne? Good job. That's all? Bych to neradila znova. Good job. Prostě good job. Co to je tohle? Co je to vůbec za holku? Prostě mi to furt píše good job. Má značit asi lásku. Co se tu děje? Já vím, že tady jsou ty tajné minéry, ale já o nich nic nevím. Nebo takhle, vím, jak se k ním dostat, nevím o nich nic. Že teď se něco stane? Baračí. Meny hraje v hajzlu. Je. Skvěle, takže kdybych tohle našel náhodou a nevěděl o tom, tak fakt se teďka brutálně bojím. Fajn. Tátovu peněženku. Takže to je to, co potřebujeme udělat. Teďka potřebujeme třetí noc najít fotku sami sebe. To už víme, ne? To je tam vzadu u Golího. On teďka půjde a tady na tu noc už kašlu, to už je konec. Vím, že jsem to několikrát říkal, ale ono to zní, jak kdyby někdo v tom obleku prostě umíral. Mám chuť na sušenky. Doufám, že vy máte něco dobrýho. Tak, teďka doufám, že budu moct normálně sebrat tu věc do arkády. Jo, dobrý. Teď jsme furt ve hře. Fajn, takže jdu do míčku. Tam asi osvobodím jedno dítě. Pak se vrátím zase zpátky. Dej mi mýho otce, nebo ještě nedávej, spíš mi dej. Najdi všechny věci k mýmu tátovi. A oprav arkády. Potom kámoši být můžem.
Počkej, ne. Pravda, můžu ven. Počkej, jsem debil, nebo to tady nebylo? Je tady pravda. Jsem slyšela dveře. Něco mi říká, že on tam je. Dobrý. Je takhle on rozrazil ty dveře. Ty oči jsou skvělý, když udělá tohle. Vypadá jako... Ta čika! Ta čika, like I don't know what the fuck I'm doing there. Go home. Takže to budu muset celý dělat až do 5, no. No. Já jsem říkal, že to sice udělám každý ten, ale to by trvalo brutálně dlouho. Takže, já jsem rád, že jste se dívali a pro příště to už určitě dáme. No sorry, je toho dlouhý video, no. To nemůžu, budu to editovat 325 hodin, no. No díky, že jste se dívali a s Blem.